Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa. Ptal jsem o tom na Facebooku. Dneska mám cestu do Prahy. Moje ne na nějaký pracovní pohovor a tak. A tak z toho udělám takový vlog výsek, no. Takže musím začít točit různý záběry všude možná, aby to nebylo jenom z auta a tak. Takže budu mít dneska takový, jako budu mít košily nebo něco, tak se nalekejte. Tak zatím. Tak papa. Já už jsem to říkal v jednom politickém videu, myslím, že já nemám rád vůbec ty obleky a tyhle ty věci. Ale samozřejmě to případně budu se nějak řešit, s tím počítám. V tu chvíli jako vím, jak se dobře oblíct, no, ale tahle fáze ještě nepřišla. Takže já jsem teď košili, mám nějakou vestičku ještě nebo něco, no, tak to snad bude stačit. Tak jo. Klasický zraný počasí, sice svítí sluníčko jak blázen, ale zima je taky jak blázen. Auto mi stojí na sluníčku, ale že by bylo nějaký vyhřátý, to vůbec. Co by vole, abych nastartoval vůbec. Teď jsem koukal, jestli jsem neměl zaplý světla. Jako by to baterku, ne, ale prostě zmrzlá baterka. Hm? Asi to tak funguje. Takže, rukavice. Větráky. A jdem na to. Tak naštěstí z jedné strany to omrzlý bylo, z druhé ne. Takže to nebylo tak náročně očistit, bundu si zatím nechám, než to tady vyhřeje trošku. Tak. Zatočím asi něco po cestě, ale jen pasáží, kde nebudu potřebovat navigaci. Protože nejsem ještě jako zkušený cestovatel do Prahy, navíc nejdu po dálnici. Takže to, takže budu potřeba navigace. Takže tak. Tak to zahřejem a jdem na to. Znělka? Asi jo. Tak už jedu, mám teď 25 kg po jedné silnici, tak můžu něco říct. Jo, poslouchám, co jsem zachytnul zrovna na radiožurnál o celiakii, alergii na lepek. To pak budu se říct ženě, no, protože ty prcek starší ten vypadá, že s tím má lepky, má nějaký problémy. Tak jako my jsme, to je dobrý, no. My obecně nejíme tolik moc lepku, jako kvůli zdravotním důvodům a ještě takhle, no, dobrý, super. Což není, že bychom to tím způsobili, jo, teď jsem se dozvěděl, že to je geneticky, ale hustý. Ale to je jedno, o tom nechci mluvit. Jelikož to má být jako i vlog, tak já to chci dělat tak, aby v každém stupu bylo něco zajímavého. Tak uvidíme. Každopádně, já tady ta cesta, kterou neznám, tak budu muset víc koukat dopředu. Každopádně teda řeknu, co mě čeká dneska. A tam se rozvíjete to hlavní, kvůli kterému to točím, a to, co jsem mi říkal, že má točím něco v neděli a tak. Už to je trochu vidět v titulku vlastně. Tak co mě čeká? Teď teda jdu do Prahy. O půl třetí tam mám pracovní pohovor. Takové jako, jo, jdu do toho naplno, ale mám i další nabídky a tak. Ale jako dokážu si nastavit ten dobrý mentální stav na to, abych tam zářil. To já si mohl pracovat. Jsem přece manipulátor zdatný. Ale půl třetí a teď je kolik? Půl desátý, to je strašně brzo jedu, že? Protože předtím mám spicha s Esy. Čověče, s Esy Kruxem. Nějak jsme se domluvali už dřív, že by on se stal v Liberci a tak. Protože já jsem mu někdy prozradil, že jsem koukal na všechny jeho vlogy úplně od začátku, jak jsem se na ně začal koukat, tak abych to nakoukal všechno, jak jsem všechno viděl, tak mu z toho bylo docela hotové, že to někdo dělá, tak se chtělo o tom se mnou pobavit. To tak nějak vzniklo, ale pak to nějak zase vyšumělo.
ani se moc nedivím, on ten asi bude podobnej mě trochu v něčem. A když to nepálí, není to důležitý, tak proč to hrotit, že? No ale teď jsem mu nabídnul, že teda jedu do Prahy, tak jestli nezajedem třeba na oběd nebo někam do plevelu. To na vrch on teda, ale já jsem psal, že teda něco veganskýho, tak on tak plevel. Takže takhle, a tak jsme se nějak domluvili předem, že se sejdeme i předtím a nějak něco takhle vymyslíme, aspoň bude mít téma do vlogu, že jo. Což je super, taková propagačka. Pro mě. Ale já se mu za to odvděčím, a to se mu na moment dozvíte. Takže to tak nějak půjdu na ten bet, a půjdu na ten pohovor. No a pak už půjdu domů, možná předtím ještě zkusím někde něco nakoupit, nějaký kafe nebo něco takového. Pojedu domů, nastříhám tohleto video. Vydám ho. Protože ho potřebuji vydat, abyste ty největší sledovači ho viděli dřív, než bude 11. hodina v noci. Protože dneska vyvrcholí ten tajný projekt, o kterém jsem mluvil a žádný hype jsem nevytvořil. Ale za to můžete vy. V 11 na ČT Art budu v televizi. Teda ne asi přesně v 11, no to je další pořad, průvan. A já tam mám nějakou 8-minutový štěk, takovou jako reportáž se mnou točili. A proč mě a tyhle ty všechny věci kolem, to vám řeknu spíš zítra, natočím na to video speciálně, jako takovou reflexi toho. Takže se na to věrnát můžete kouknout, anebo to pak bude v archivu a já na to dám pak link a tak, no. Takže zajímavá věc, no. Dostal jsem se k tomu spíš haluzně přes bráchu mýho, takže brácha díky za to. A já jsem jim říkal, tyjo, co já jsem za youtubera, že takových youtuberů je jako mnohem víc zajímavější, třeba ten Esy. Tak v tom videu, jaký v té reportáži bude zmíněný. Ale dopadlo to takhle, asi se mě zaujali něčím jiným, než jenom tím, že nemám tisíce odběratelů. To pak ten příběh asi řekne. Takže to je ten dnešní plán. Tak jo, teď si zapnu se zprávy a doposlechnu si tu celý, jaký to je zajímavý. A uvidíme, jestli ještě něco z auta, nebo potom v Praze něco šmiknu. Tak zatím. Tak už jsem sundal bundu, sice je furt taková jako zima, protože prostě jak člověk jede a je venku ten studený vzduch, tak je kosa, ale nebaví mě to v té bundě. Tak jsem se nechal jenom šáličku pod košelí. Era. Ha. Říkal jsem si, že teď něco zmíním o Drahošovi a já si jdu obě věci v tomhletom stupu. Za prvý občas furt míjím billboardy na Drahoše, jo. Jak to podělal v těch volbách. A já si říkám, tyhle, proč tam ty billboardy furt visej, proč to prostě nesundaj. A vysvětlení je zřejmě takový, že prostě nikdo jiný si ty billboardy neobjednal. Takže tam prostě nechali to předchozí. OK, jenže já, kdybych byl tenhle kandidát, tak zvlášť, kdybych plánoval ještě nějak působit, tak prostě vyloženě jim nařídím, nebo prostě si to zařídím, aby to prostě sundali ty billboardy, protože mi to dělá blbý jméno, že jo. Jakože mu to fakt nevadí, tyhle, ten Drahoš je fakt jeliman. Jo, já jsem. Ne, že bych mu to přál, ale já si myslím, že fakt v těch dalších volbách nikdy moc jako neuspěje. Když proti němu nastoupí nikdokoliv trochu schopnější, tak to lidi hodí k tomu druhému. Protože prostě já nevím. No. On nebude nikdy jako lepší politik, podle mě. Jo, že by se nějak vylepšil, že by ho to nějak poučilo, zlepšilo, co si fakt nemyslím. Tak šmejka, máme tu další vstup. Já jsem si teď jenom v hlavě přihrával, co všechno bych chtěl říkat. A to je takových témat, že by z toho byl kartolk na 10 témat. Tak já to sem prostě naházím, protože už se k tomu nebudu chtít vracet asi. Teďka jenom v rádiu problesklo, že je setkání s olympionikama. Tak jsem si vzpomněl na dobrý články, které se objevaly na internetu dobrý. No mě zaujaly. O tom, jak prostě je Sterledecká super, všechno teď se k ní hlásíme. Ale prostě je to dílo hlavně toho, ty její rodiny a ty její píle a tak. A peněz hlavně, protože český sport vůbec neumí tyhle olympioniky vychovávat. Že je prostě strašně dusí. Jo, když se objeví nějaký talent, tak není podporovaný a buď to zafinancují ty rodiče, anebo prostě má smůlu, protože tam se musí jít naplno, že jo, do toho rozvíjet ten talent. Tak tohle se neděje, no. To je jedno z těch témat. Pak co bylo zajímavé ještě taky, ještě já chci zmínit bendu na TV Prima, ty vole. No to je jedno. Co ještě ale mě zaujalo taky, já chtěl jsem na to točit celý video a pak jsem ho nechal bejt, takže to už taky odnese čas. Ale v Respektu teď byla ještě zajímavá reportáž, kde se vyjížděli za lidma, který psali na Facebooku hate komentáře. To byl případ, že se nějaký rodině, to je jakoby Vietnamka, nějaký Kurd, se prostě setkali, on je jakoby imigrant, že jo, prostě a narodilo se jim dítě a byli někde prostě vystavený to dítě na Facebooku, že se tam vždycky dávají ty narozený děti. A schytal tam prostě komentáře typu utopit to
a prostě opice a takovýhle věci, jo, že prostě fakt drsný, až za hranou prostě toho trestního stíhání, jo. Tak respekt věl za těma lidma, že se pokusili najít a bavit se s nima a tak, jo. A tam mě napadly k tomu dvě myšlenky. A jakoby jestli je to dobrý tohle vůbec dělat, že to je takový jakoby hon prostě na tyhle ty jakoby zlý lidi, že jo. Vlastně dá se říct, jo, ale jakoby takhle to může působit a to je zajímavý efekt, ale nemělo by to tak působit, protože za prvý respekt už deklaroval to, že se chce bavit s těma druhýma jakoby lidma, že už nechce být tak elitářský, tak tohle je dobrá známka toho. A druhá věc je, že všichni ty lidi, co tam jsou, včetně jejich men, tak s tím museli souhlasit, že je do toho respektuje, jo, protože kdyby nesouhlasili, tak je tam prostě nedají. A žádný ten rozhovor nevyplynul typem já jsem nácek prostě a nesnáším imigranty, cikány a tohle. Ale prostě tam byly právoplatně popsané ty různé obavy, strachy a z čeho ty lidi vycházejí. A to je ta druhá věc, co k tomu chci zmínit, že bylo hodně zajímavý tam jeden vstup u jednoho týpka, který se ptali, jako odkud čerpáte informace a on, že tu informaci tam čerpal někde svobodný vysílač nebo někde, to jsou ty alternativní média, že? O nějakých uprchlících. No ale jako jak víte, že ty informace jsou pravdivý a on řekne, no, protože v té stejném duchu o tom píšou další servery, Aeronet, a že o tom i takhle vysílá TV Prima, tak prostě na tom něco musí být. Takže to je tenhle ten efekt, a o tom psal taky dobře, teďka respekt, nebo jsem to někde čet, že vlastně celá tato alternativní realita, alternativní média, si vytvořili úplně takovýhle ekosystém, který je úplně prorostlý vším, že prostě člověk v této bublině může žít a ze všech stran se mu to potvrzuje, protože se to došlo na internetu, na Facebooku. Je to i v televizi TV Prima Barrandov a mluví takhle i třeba prezident, že jo? Takže vlastně od spoda až nahoru, od obyčejných lidí až po prezidenta, je tenhle ten duch tady vládne, že jo? A pak je ta druhá, pro mě ty fake news a tyhle ty, jakoby pro nás ty seriózní média, pro mě. A ty zase mají tuhle svoji, jakoby ten svůj ekosystém, jo? Že to je až takhle jakoby fakt prostě prolezlý a jako co s tím, nevím, otevřenost hlav na obou stranách, jo. A mít jakoby pochopení pro ně a nabízet prostě jakoby aspoň to kritické myšlení se učit naučit to ty naše děti, no, asi, co jiného zbývá. Hele, tohle je tenhle ten vstup a pak bude ještě možná jeden, než dojedu, uvidíme. Tak, tak. Ty vole, každý záběr bude jinak natočený a já tu vždycky trošku zoomuju a tak, aby se mi to nerozhodilo. Tak jsem dorazil do Prahy, teď jsem se lesimu, jak na tom je. On vůbec nekomunikuje, to je kumpán, tyjo. Jo, já se popnám na něco možná. Takže mám asi chvilku čas a pak vyrazím prostě ven. Třeba si se na něco ke svačině, jestli seženu něco pro mě. Jsem nějaký bladý, no dobrý. Tak ale to jednu věc, co jsem zmínil toho bandu. Teď včera na Primě to bylo, myslím, očima Josefa Klímy, tam byl Benda, jak si tam stěžoval, že ho stalkuje Lon Scott. To byla reportáž, jako, hele, já, pokud to policie hodnotí jako něco trestně právního, tak ať to řeší, jo, ať prostě člověk, pokud se prohřešil proti zákonům, tak si zaslouží nějaký trest, samozřejmě. Jo, ale prostě ten ubrčený Carlos, jako když jsem ho tam viděl, tak to bylo fakt jako dobrý, no. Spíš ta reportáž jak byla podaná, jakoby, že oni prostě sledovali ten jeho, tu jeho verzi toho příběhu a neptali se na nic jakoby dalšího, no, a dělali mu tam reklamu na fitko a nejlepší pasáž byla, když tam nějaký doktor mluvil, psycholog, o nějaký kompulzivní poruše a nutkání, ale bylo to nastříhaný tak, že já jsem nevěděl, jestli mluví o Leonovi Scottovi nebo o Bendovi, že jo, protože i Benda by se dal to jako nazvat, to. Podle mě teda. Takže to, tak to byla taková vtipná momentka. Hele, pokud vás to zajímá, tak se na to podívejte na té Primě, já nevím, jste veřejně dostupný, my tam máme kvůli prostřenu, že ho tam máme jakoby účet, takže jsem to viděl prostě bez reklama, tak. A nevím, jako co to mělo za smysl vůbec, jako, no to je jedno. Tak doufám, že ten můj štěk dnešní, české ČT Art, že to je trošku něco jiného než Prima TV, teď jsme si říkali, že na Primě se ty uprchlíci, že jo, nějak prezentují. Takže ten můžtěk bude jakoby o něco lepší, no. Snad to bude dávat smysl, hlavně to není, no, to je jedno. Takže tak. Tak jo, tak já se jdu zbalit a vyrazím do té zimy pražský, snad tady v tomhle skleníku o trochu teplejší než u nás, no. Tak zatím. Tak, jako správný vloger musím něco za chůze natočit. Už tady tam po městě, zima jak prase,
Ty jo, fakt to je hustý, ale sluníčko svítí. Špatný zprávě, jestli se na mě vykašlal, prý nestíhá. Takže ale já to video asi nechám, protože to bych asi nevystříhal. Ale to, no, takže to nevíde. Takže mám asi nějaký volný program, tak si skočím na kafe teď. Tam vytáhnu asi práci chvíli. A pak se přesunu na oběd. A pak na ten pohovor. Tak zatím. Tak jsem po kafi, tady jsem si zaběhl do průchodu, aby bylo něco slyšet a abych nemusel kolem lidí jako drapně mluvit, ještě nejsem takový vymluvený daily vlogger. Kafičko dobrý, latte ze sojového mlíka. Teď si skočím, teď jsem na bílý labuť, takže si skočím sem do Lovingat na oběd. A v té kavárně, co jsem byl, v Sicilii, nebo jak se jmenuje, tak tam teda dělají i obědy a veganský a tak. Ale říkal jsem si, že půjdu sem, takže to nechám být. Mezi tím jsem si stáhnul nějaký už videa, co jsem natočil, ale místa je dost, takže to pak teda se střihnu. Tak to je takovýhle nic neříkající vstup a uvidíme, co potom obědě. Tak, teď. Tak jsem po obědě, byl jsem v tom Loving Hut. Jako mohl jsem si dát teda to veganský jídlo někde v té kavárně, jo, ale to bylo takový moc gurmánský. Loving Hut je taková franchise, takový bufet. Jo, kolikrát už jsem četl na to i kritiku nějakou, že to tam nevaří dobře, že to je i hnusný, nějaký zkažený a tak. Ale tohle, jak je to relativně v centru dost velký, hodně tam chodí cizinci, tak si myslím, že tam jako na to dbají. Tože dobrý, no, takový jako slaný, kořeněný a tak. No to jsem měl přesně. No ale abyste neposlouchali jenom o jídle něco. Je tady vidět, kde jsem, jo, jsem v Paládiu, teďka šel jsem se mrknout. Chtěl jsem koupit kafe, mají zrovna přestávku, tak si tady asi někde sednu na nějaký kafe nejdřív a pak si koupím kafe. Manželka objednala. Ale to jsem chtěl říct důležitý, jo, aby to mělo nějaký téma. Jde o to, že jsem teďka nucený používat Discord. Nejenom kvůli Pavlovi Novákovi, který tam má nějaký jako diskuze a tak, ale i ESI tam hodně funguje. A nějaký jiný spojení na ně nemám, takže jsem se s ním psal přes ten Discord. A já to prostě nemám rád, tu aplikaci, jo, z více důvodů, ze dvou důvodů vlastně. Nelíbí se mi hledově, jak to je dělaný, mě to přijde strašně nepřehledný. Já chápu, že na začátku to vzniklo jako na to mluvení, jako by nějaká konkurence Skypeu, ale na to psaní třeba, jak tam jsou ty fora diskuzní, tak já se v tom jako vyznám, jo, vím, jak se to chová. A zvykl jsem se na to už, ale prostě se mi to vůbec nelíbí, jako by je to takový prostě neuhlazený a tak, no. A druhá věc je, že mě štve nebo vadí. Takový, jak to je takový jakoby frikulínský, jo, jakže tam jsou nějaký ty bumpus a nějaký ten, že křičkové tam prostě tyčej v kolečku, mi to přijde. Já jako nepotřebuju, aby to bylo takhle cool pro mě. Je to asi na mladší publikum směřovaný, no. Takže se tomu tak jako tak budu tak nějak vyhýbat a líc tam moc nebudu, no. Nelíc, ne. Podle mě se jim to jako nepovedlo, no. Ale tak asi budu s tímhle názorem ojedinělej, kdo ví. Tak jo, jdu se tady prozlínout, ještě mám dost času, kolik je? 1 hodina, ještě hoďku a půl času. No, s přesunem hodinu a čtvrták, takže ještě se tady nějak popotloukám, něco možná koupím, dám si to kafe a uvidím, co dál. Tak zatím. Tak, krátký vstup z takového klidního kotku, který jsem si tady našel, dělám reklamu na thajskou masáž a nějaký rob chudek. Kafe koupený, takže pohoda, teď už pomalu mířím na ten pohovor. Jenom jsem chtěl zmínit, že jsem mezi čase kouknul na odhalení starého fotra, takže dobrý videjko. Paradoxně prostě bez těch fousů mě přijde furt stejný jako s těma fousama, jo, že nevím, prostě ten hlas k tomu sedí, jo, čekal jsem, že to bude nějaký polofake nebo něco takového. Zajímavý, no, vždycky, on tam vysvětluje, proč se skrývá, ale teď už nepotřebuje, tak jsem zvědavý, co se z něj vyklube dál. Jsem rád, že to udělal, minimálně kvůli tomu, že se mnohem kouká na člověka, který prostě umuje vidět gestikulace a tak. Takže jo, jdu na tramvaj, přesunu se, naštěstí už není taková kosa. Tak zatím. Tak, pro vás to je jeden střih, pro mě to je další 2 hodiny v trapu, mám za sebou ten pohovor. A dobrý to bylo, vzpomněl jsem si na profora, který říkal, no nevím, jak moc to je tajný, ale že ho baví chodit na tyhle ty pohovory kvůli tomu, že se dozví, jak to funguje někde jinde, tak to jsem se já dozvěděl, jak to funguje v téhle firmě. A musel jsem jim tam říct, jak to mají super, protože vlastně je to hodně podobná práce tomu, co to dělám, což je určitě dobrý, jako plus. Ale zároveň tam spoustu věcí dělají prostě líp, než děláme my teďka, no. A jakoby tak, jak se to má prostě dělat, no. Takže to by bylo jakoby super to zažít a nějaký způsob v tom fungovat. Ale uvidíme, daj vědět. A já rozhodně mám sítě rozhozený někam dál. Takže budu se dál snažit
jak jsem říkal ženě, no, do tohohle jsem šel s tím, že prostě jo, tady chci dělat, aby to ze mě bylo cítit, ale zároveň jsou i nějaký jiný možnosti, kde bych taky jako jo chtěl dělat, takže takhle k tomu vždycky budu přistupovat a uvidíme, uvidíme, jak to dopadne pak. Sorry, že takhle chodím tam a zpátky, ono to někde světlejší, někde tmavší. No nic, takže teď jdu na metro, přesunu se k autu a beru domů, ať můžu tohle nastříhat a vydat a uvidíme, jestli ještě něco šmichnu v autě, něco mi napadne, no, nevím. Takže zatím. Už jsem zpátky v autě, to je kosa, ty vole, ach jo. No, zůstanu ještě oblečený, ještě to zahřeju. Tak vyrážím domů, ještě jsem se musel stavit, to je v takovým nějakým čínským bistru, jsem si dal nudle se zeleninou a čaj jsem si musel dát, protože jsem po dnešku byl dost vyřízený, tak doufám, že mě to zase nějak nepoloží, co se týče nemoci, zdraví a tak. Uvidíme. Zítra bych do práce potřeboval, máme jako poradu, no, tak se snad z toho vylížu, dám nějakou léčící kuru doma a bude to, u toho si stříhám tohle video, snad děti dovolej. A vydáme, no, mám nějaký ještě téma, co vám řeknu, uvidíme ještě po cestě, každopádně pak natočím příjezd domů a tam se rozloučíme, asi něco střihnu mezi to, tak to ještě uvidím. Tak jo, zatím a jedem. Jsem chtěl natočit zase nějakou závěrečnou sekvenci a budete ji tam mít, jo? Teď byl si, že zase její konec, no to je jedno, protože to stříhnu až na konec. Sonic Dead Horse. To je prostě, já vždycky vybírám, když dělám tyhle závěrečné sekvence, tak nějakou dobrou pasáž té hudbě a zároveň, abych třeba se v toho nějak pohyboval, aby to jakoby nějak bylo vidět i v té rozmazanosti a tak. Ale z téhle písničky, to bych jí tam dal nejradši prostě celou, protože ten závěr je rozjet, ještě to furt teď valí. To je přesně, když jsem točil tehdy tu o té EDM hudbě, video, který jste asi viděli o té alternativě, tak to přesně, tam to končilo tím, já jsem nedokázal vypnout. Tak to je takový mezipřechod a ještě uvidíme, co bude. Tak začít. Tak ještě jeden vstup, říkal jsem si, že bych měl něco natočit, než bych plát mat. Jenom chci pochválit navigaci Waze, jo, kterou používám. Nějak mi ji dohodil kolega někdy v práci. A tam mě strašně baví to, jak prostě ona, jak s nějakým způsobem, jestli tam je tolik uživatelů, nevím, že vyhodnocuje vždycky tu aktuální trasu podle aktuální situace a přizpůsobí tu trasu, abyste tam teda byli co nejrychleji. A už kolikrát je to vedlo nějakýma kutěhulkama nebo tak, ale jakoby úspěšně, jo. Někdy to je až teda excesivní, že jsem se někdy, jsem měl k nám domů tam do východních Čech, tak mě to vzalo úplně nějakou boční cestou po serpentinách, kde pak logicky jedete pomalejc, protože tam prostě se jezdí blbě v 90. Ale jinak tomu fakt věřuju. A teď třeba taky jedu zpátky a jedu jinudy, než jsem měl tam a jedu stejnou trasu. A prostě mě to vedlo jinudy. Já si říkám, ty vole, proč? A pak mě to hned došlo. Že zřejmě po cestě je třeba někde nějaká zácpa a už by to bylo pomalejší a prostě bych bylo o 4 minuty později. Takže proto i teď můžu už free točit, protože už jedu tady z nás bolky, už jedu do DOX, tak to uznám. Tady navigaci nepotřebuji. Tak jo, to už byl asi předposlední vstup. Jsem zrady, jak to bude dlouhý video, ale já jsem každý ty segmenty měl jakoby krátký, takže to je informačně nabitý video. Já ani přemýšlím, to vy už to víte, co dám do titulku. Ale každopádně všechny ty témata, to snad načasuju, tak a asi nějaký. Že to napíšu, jakoby, jaký časy, kdy, kde, co jsem probíral. Abych zmínil všechno, protože to byly docela zajímavé věci a každá z nich by dala na samostatný video. To už odvál čas, to zase bude nějaký jiný video. Jo, zítra něco zmíním teda o tom ČT Artu, co bude dneska. To určitě dám nějakým způsobem do titulku, ale nemůžu tam dát prostě Staroida bude na ČT Art, protože tím bych zabral polovičku titulku. Musím to nějak zkrátit. A ještě furt přemýšlím, jestli tam dám bendu nebo ne. Možná jo. Tak jo. Takže za chvilinku se uvidíme u závěrečního shotu. Tak zatím. Zvážela jich, lebo malý strach, jejich rodiče, že se jim něco stane, boli v táboroch, tak jich odvězli, já nevím. To byl ze Slovenska novinář Eugen Korda, děkujeme vám, nashledanou. Tak mám už trošku tmou, už přijedím domů. Těžký téma nakonec, já jsem to sdělal na svém osobním Facebooku, dneska ta vražda toho slovenského novináře, to je fakt masakr. No. Já jsem tam psal, že to je trošku vidět, ty jsou ty drobný rozdíly u nás a na Slovensku, protože u nás se jen plánovala vražda, že jo, slonkový.
tam to teda k tomu došlo ještě jako mladý kluk, tak to je fakt masakr. Ale jako aby jsme v rámci toho dávno se o tom mluví, nezapomínali na to, že ty útoky na novináře probíhají v té slovní úrovni a od lidí, jako je prezident nebo premiér, prostě na veřejnoprávní média, a je potřeba na to jako dávat bacha a jakoby nedopustit to. No. Tak já nevím, do jaký míry to dospěje, ale doufám, že tady ta česká společnost nějakým způsobem zafunguje. No. Já osobně bych se taky klidně za to nějak přidal, ale uvidíme, uvidíme. Tak, už tady parkuju. Ženě jsem psal, kdy dorazím. Stihl jsem to tak s 2minutovou rezervou. Teď mi přišel nějaký mail ještě. Tak. Takže, nechci už točit nic doma, oni asi děti spějí ještě a tak, taky nechci budit. Díky za dokoukání tohoto vlogu. Stihnu to ještě vydat před 11, takže se když tak mrkněte na ČTR. Ono to stejně bude asi v nějakém záznamu a uvidíte, co tam budu plácat a tak. Zítra k tomu něco ještě řeknu víc. To asi můžu slíbit. A pak se uvidíme u toho nějakého dalšího. No prostě uvidíme se u dalšího videa. Takže tentokrát i něco slibuju. Tak se mějte a užívejte. Čau.